Terko, jak hodnotíš dnešní zápas? Tak myslím si, že dnešní zápas byl fakt povedený. Hráli jsme zodpovědně, proměňovali jsme šance. Myslím si, že tým domácí se snažil a taky bych vyzdvihla hodně jejich golmanku, protože chytal fakt dobře. Byla tady skvělá atmosféra a myslím si, že jsme tenhle rok úspěšně završili. Hodnotíte dnešní utkání? Jsme spokojení v zásadě tím, že jsme dali hodně úplně super rychlej gól, tak jsme to poměrně rychle schodili nějakou, řekl bych, nervozitu, aby jsme se s tím nějak netrápili a ten vývoj jsme víceméně kontrolovali tak, jak jsme chtěli. Nějak jsme tam postupně zapojovali nějaké jako prvky, které nám trošku vázly v posledních zápasech, zejména v tom útočním pásmu. Takže jsme spokojení a užili jsme si i tu atmosféru. Bylo super tady zahrát před plnou halou před Vánocema. Domácí fanoušci perfektní, takže za to moc díky a jsme rádi. Lenko, jak hodnotíš utkání? Tak soupeř byl opravdu velmi silný. Je velká škoda, že nám tam nespadl aspoň jeden gól, protože nějaké šance tam byly a každopádně chci moc poděkovat divákům, protože byli opravdu skvělí. Super. Jak hodnotíš zápas s Chodovem? Tak bylo vidět, proč je Chodov dlouhodobě česká špička. A s tou kvalitou se asi zatím nemůžeme měřit. První třetině holky byly hodně nervózní, to se na nás podepsalo. Trošku mě mrzí, že jsme toho nepředvedli víc dopředu, ale o tom asi tenhle zápas úplně nebyl. A doufám, že si všichni užili tu atmosféru, která v hale byla, tradičně doma skvělá. Takže děkujeme všem.